Takže zdravíme vás v novém komiksáři. Je to zdravíme, já zdravím. Zdravíme, já jsem říkal už jako použil možné číslo, aby jsme byli jasný, že zdravíme všichni. Byť jako já občas taky o sobě mluvím jako v množeném čísle, ale je ty už, ani nevím kolikátý, to jestli už je to už je nějaký, jak už to jedeme nějaký... 13. ne, tak jestli točíme ten, co ještě nevyšel, což tak bývá většinou, tak je to 13. Tak je smolné číslo. Jubilejní 13. Jubilejní smolný 13. komiksář. Je trošku smolný, protože se mezi tím... No, řekni, co si poved, jako jo. Řekni to, přiznej se. No, my jsme najeli na Kimovu metodu selekce přispěvatelů, no a prostě některý jsme popravili. Takže bohužel tenhle ten díl, dokud se nám neudělají nový přispěvatele, neseženeme, tak tento díl bude trošku kratší a zase to ocení takový ty milovníci, co mají málo času, tak prostě kým je tu pro vás? Takže dneska tu s náma nejsou komiksový holky a magisti kluci. A ještě určitě někdo. Já myslím, ne, už... tak já už jak jsem byl, běhu, tak už to prostě tak jede. Tak jsem to sekal prostě. Jasně, takže prostě kdyby ne, tak jako tak máte smůlu, můžete jim prostě na Oušany za nima přijít. A může za to strýček jim. Tak, ale na druhou stranu, já myslím, že zvládáme i reinkarnaci. Ale o tý si povíme ve 14. pokračování. Jako jestli třeba jako někoho z nich nereinkarnujeme, nebo tak. Ne? A nebo ještě lepší, angažujeme jejich dvojče. To je pravda. Jako pokud budete psát, že vám tady chybí v tom 13. díle, tak jim seženeme dvojníky, slibujem. Čestný pionýrský. Čestný, vlastně můžu říkat čestný pionýrský. Jako. Můžeš, jestli jsi tam byl. Tak. Dobře. Tak čestný pionýrský a užijte si komiksář. Ahoj a vítejte u dalšího dílu Lennyho marveláckých zpráv, kde se podíváme na ty nejzajímavější věci, které si pro nás Marvel nachystal během května. Tenhle ten díl bude hodně tajný. Budeme totiž řešit velkou událost Secret Empire a potom se podíváme na nový Secret Warriors. V květnu nemůžu mluvit o ničem jiným než o Secret Empire. Marvel totiž nachystal další velkolepý event, který se tentokrát točí kolem Captain Ameriky. Název odkazuje na kultovní kapitánu v komiks z první poloviny 70. let, který napsal Steve Englehart v reakci na aféru Watergate. Můžete si ho přečíst i česky, vyšel v UKKčku pod názvem Utajená říše. A Steve Rogers tam bojuje proti téhleté zlé organizaci a je doslova šokován, když zjistí, že její kodexe sahají až do nejvyšších pater americké politiky. A kapitánem, nebo Stevem, to otřese až do té míry, že na nějakou dobu pověsil uniformu kapitána Ameriky na hřebík. Současná Secret Empire bude ale o něčem trošku jiným. Loni slavil kapitán Amerika 75 let a dostal novou sérii Steve Rogers Captain America. A hnedka v prvním čísle, respektive na poslední stránce prvního čísla, všechny fanoušky šokoval. Kapitán totiž vyhodil jednoho superhrdinu z letadla a následně zahlásil Hail Hydra. A my jsme zjistili, že Red Skull pomocí kosmické kostky změnil kapitánu Amerikovi paměť a on se teďka myslí, že celou dobu od druhé světové války vlastně sloužil Hydře a byl jakýsi její spící agent. A právě v Secret Empire celý tohleto vyjde najevo a kapitán Amerika se s nově obnovenou Hydrou pokusí ovládnout celý svět a porazit všechny marvelovský superhrdiny. Jenom málo eventů, na který by se Marvel takhle chystal. Jak jsem říkal, to, že je kapitán agent, jsme zjistili před rokem a celá ta jeho série byla vlastně o tom, že my sledujeme, jak kapitán v zákulisí pletichaří, jak zasahuje do politického rozhodování o tom, kdo bude vedoucí Shieldu, jak zasahuje do druhé občanské války a jak prostě rozjíždí svoje plány, nabírá záporáky a chystá se na něco velikýho. A není to jenom v té jeho sérii, postupně ten jeho vliv vlastně sahá do Thunderbolts, do Uncanny Avengers a do dalších řad. A jde vidět, že prostě
Nick Spencer, který bude celou Secret Empire psát, to má promyšlený, a že tohle to nebude jako event, kde budou postavy jednat out of character. Ne, on to tady prostě celý přes rok buduje. Pokud jste Kapitánovou solovou sérii zatím nečetli, tak nechci moc spoilovat, ale marváčky hrdinové si budou muset poradit nejen s Hydrou, ale i třeba s malým státečkem Hydry v Sokovi, s mimozemskou invazí. Prostě bude to jeden průser vedle druhýho. Co je zajímavý, tak tenhle ten event nemá jednoho kreslíře. Marvel se asi trošku poučil z minulých failů během Secret Wars a Civil War 2, kdy kreslíři nestíhali a díky tomu se to celé muselo odsouvat. Takže teďka bude každý sešit kreslit někdo jiný a samozřejmě se na to Marvel přizval velmi zvučná jména, takže třeba hnedka první číslo vykopává Steve McNiven, který třeba dělal první Civil War nebo dělal Old Man Logana. Je to event, takže to logicky bude zasahovat do spousty dalších marveláckých sérií. Do Secret Empire zasáhnou X-meni, Avengery, bude se to samozřejmě týkat obou kapitánových sérií, Deadpoola a tak dále a tak dále. A jednou novou sérií, která v reakci na Secret Empire vznikne, budou Secret Warriors. Secret Warriors byl původně tým, který během tajné invaze, zase další tajná věc, během tajní invaze ji vymyslel Brian Michael Bendis a následně se ho chopil Jonathan Hickman. A ten napsal velmi dobrou špionážní sérii, kde Nick Fury společně s Quake a dalšími novými hrdiny bojuje proti Hydře. Tentokrát budou Secret Warriors o něčem trošku jiným a zároveň o něčem trošku stejným. Budeme sledovat tým Inhumans, který bude složený spíš z jejich novějších teenagerovských členů. Budeme tam mít velmi populární Miss Marvelku, Kamalu, holčinu Moon Girl se svým Devil Dinosaurem, budeme tam mít ohnivýho Inferna a ze staré gardy tam bude Karnak. Zbytek Inhumans totiž odletěl do vesmíru a jejich osudy sleduje zase série jménem Royals. Píše to Matthew Rosenberg, který už si u Marvelu střihl Kingpina a třeba Rocket Raccoona, dostal na hraní teď tuhletu partičku a slibuje, že i když to je série kolem Inhuman, takže by to chtěl psát trošku v duchu těch původních Secret Warriors, že by to mělo být hodně špionážní a že ta myšlenka je stejná. Vedoucí týmu totiž bude opět Quake, kterou můžete znát i z televizních agentů Shieldu a právě povede spíš takovej ten tým míň známějších a novějších hrdinů v boji proti ze začátku Hydře a později proti dalším hrozbám. A to je z květnových marveláckých zpráv všechno. Pokud vás Secret Empire zaujala, naleďte si můj kanál Komiksový bubliny, kde o ní pravděpodobně budu mluvit trošičku víc. A jinak komiksu zdar! Ahoj, vítám vás u dalších US News. Tentokrát se vrátíme ke standardnímu formátu a budu mluvit o třech novinkách, které mě za poslední měsíc nejvíce potěšily. První z nich je mainstreamový Batman číslo 21. Možná se divíte, proč mluvím o čísle 21 a ne o čísle 1. Je to z toho důvodu, že v tomhle čísle začíná hodně očekávaný, půlkou lidí i nesnášenlivě očekávaný, Event the Batman. Je to o tom, že v minulosti Batman a Flash, dva nejlepší detektivové DC Universe, našli takovou tu placku se smajlíkem s kapkou krve, kterou určitě znáte z Watchmenů. No, a Batman se nějak kouká, usmívá se u toho, kdo ví, na co myslí, a najednou z toho začne jít nějaká radiace. A v tu chvilku se začnou dít strašlivé věci, uvidí svýho otce z alternativního univerza a objeví se postava, kterou určitě nečekal. Za mě to je rozhodně velice povedený start eventu, který má na svědomí King, který ho půlka lidí blahořečí za současný run Batmana a já ho blahořečím za Event Convergence, kde ukázal, že eventy psát umí. Dnešním druhým komiksem je komiks od Marvel, jo? Trošku šáhnu len mu do toho jeho hnízdečka. Ovšem, budu mluvit o komiksu Weapon X, který už vyšel, takže o něm mluvit nebude. Určitě znáte Wolverina, takový ten chlápek, co má tři drápy, jeden, druhý a třetí, a je teďka takový postarší. Je to vlastně Old Man Logan. Nějakou dobu už ho píše Jeff Lemire a ten se teďka posunul do další série. O čem to je? Potkáváme starýho dětka Logana, jak si takhle někde v přírodě, celkem v pohodě, hraje u rybníčku. Přijdou dva turisti, zeptají se na cestu. Do té doby normální. Ale turisti se vrátějí a jsou z nich roboti, kteří nepříjemně připomínají Lady Deathstrike. Zatímco je porazí, tak zjistí, že to asi nezvládne sám.
a vydá se hledat pomoc a tou pomocí bude jeho úhlavní nepřítel Sabretooth. Pro mě osobně tenhle ten komiks, ale ta minisérie je hodně vtipná, zajímavá, akční a napsal jí Greg Pak, člověk, který tyhle ty komiksy psát rozhodně umí. Můžete ho znát možná z Herkulese nebo podobných celkem krátkých a akčních záležitostí. Takže za mě rozhodně dejte Weapon X šanci, i když na první pohled se vám nemusí pozdávat. Mně se to líbilo. Dnešním posledním komiksem a pro mě výherce posledního měsíce je nová minisérie Shaolin Cowboy. Určitě znáte Jeffa Derua, který u nás zatím vydal bohužel pouze jeden komiks, Drsnou školu. A tenhle ten chlápek už nějakých pár let píše právě Shaolin Cowboy. Je to takovej tlustý Aziat v kovbojském oblečku s kloboukem, který většinou motorovou pilou nebo jejíma náčiníma v post a po budoucnosti mlátí zombíky. Teď to bude trochu jiný. Potkáváme ho na začátku komiksu, jak umírá, všude z něj cáká krev, je prostřelený a chtějí ho sežrat mluvící supové. No, příběh možná na začátku nic moc, a ještě je doprovázený tak úžasnou a detailní kresbou Jeffa Derua. K tomu se tam ještě zvrtne spoustu dalších věcí. Tak se nedá o čem diskutovat. Jeff Derua a Shaolin Cowboy je za mě osobně jedna z nejlepších momentálně napůl komediálních, napůl akčních sérií, která může vycházet a kdykoliv nějaká další vyjde, tak běžte do toho. No, za mě a US News to bude pro tenhle měsíc všechno a uvidíme se zase za 30 dní. Ahoj. Zdravím tady Pavel Švenda, vítám vás u komiksového pekla. Rozhodl jsem se, že taky postavím své vlastní studio. Nevím, proč mě nepozvali do toho jejich. Dnes se podíváme na komiks, který nemůže být až tak špatný. Napsal ho Mark Miller, autor pecek jako Wanted, Živý nebo mrtvý, Ultimate, Kick-Ass. Jmenuje se Trouble. Hnedka vidíme, že obálky jsou naprosto tříšerný. Je to něco mezi obálkou časopisu pro násilné holky a něčím, co byste našli v šuplíku Josefa Fritzla. Ale OK, nesuďme komiksovou knihu podle obalu. A o čem komiks je? Vypráví příběh mladičké tetičky May, která zažije velké romantické dobrodružství během letní brigády. To by nemuselo být teoreticky až tak špatný, každý komiks nemusí obsahovat dospěláky v barevných podvíkačkách a například rodiče Petera Parkera mají svůj vlastní komiks, ve kterém se ukáže, že jsou tajní špioni, tak proč ne? Takže co se dozvíme v tom komiksu o tetičce May? Dozvíme se, že je děvka. Hloupá, namyšlená děvka. Možná se teďka myslíte, že přeháním a že beru ženám svobodu a právo dělat si se svojí vagínou, co uznají za vhodný. Ne, pojďte se mnou podívat na komiks Trouble a posuďte sami. May se svojí kámoškou odjíždí do letního rezortu na brigádu. Už z první scény vidíme, jaká je ta sympatická hodná dáma. Páčko, mami a tati, dík za tu kolu sendviče a velkou flašku bourbonu, který jste ani nevěděli. Do stejného rezortu jedou i dva nabušení borci, Ben a Richard, kteří vynikají tím, že mají nejen stejnou postavu, podobný účest, ale jsou taky úplně stejně vypatlaní. Takže v komiksu dost problém rozlišovat, kdo je kdo. Naše čtyřka se seznámí a May vytáhne partu ven a nahá se vrhne do jezera. Při své eskapádě využijí toho, že jich přísný šéf je naprosto hluchý idiot, nebo co, takže vůbec neslyší, jak 5 metrů za ním 4 lidi lezou z vody, díky čemu už vznikne ta scéna k poopukání. Kluci si rozeberou holky a Ben skončí s May, která vytáhne vítěze slavně šprcky v narážce na slavnou hlášku MJ Watsonový. Což je tak dobrý jako hláška do pornoparodie, ale to mi je taky jasná předvěst toho, že s tetičkou May tady bude dost vyjebáváno. Obrazněji doslova. Zatímco May furt šuká s Benem, má u toho oplzlý hlášky. Nic proti ním, ale opravdu s to musíme číst. Tak Richie má se svojí holkou smůlu. Ta s ním nechce spát, z čehož je celý vykolejený. No ale zlepší si náladu dalšími úžasně vtipnými scénami jako předstírání, že mají peníze. Zatímco si roznožka May to rozdává kousek od svých kamarádů, frustrovaný Richie chce už vědět, proč mu jeho blondka nedá. Chce znát důvod a ten je, že jí věštkyně vyčetla z ruky, že nesmí mít sex před svatbou. Richie šílí a ta jeho blbka mu ještě řekne, že tetičce May zase ta věštkyně řekla, že nikdy mít dítě nebude, což má být narážka na to, že tetička May je v komiksu bezdětná samozřejmě. Ale OK, možná jsem teď trochu přísný a urážlivě mluvím o mladých lidech, kteří přece jsou docela ovlivnitelní, navíc přirozeně nadržený a na sexu není nic tak špatného. Takže co se děje potom? May si to rozdá s Richiem, klukem je nejlepší kamarádky. Důvodem je, že si předtím na ní vyskakoval nějaký zbohatlík a z nějakého důvodu je její přítel teď nějak mimo, v komiksu se nevyskytuje.
May si uvědomí, že to byla hrozná chyba, že se nechala ovlivnit tu těžkou situací a že udělá vše pro to, aby to nedělal si srandu. Celý další číslo vyšukává na různých místech s boyfriendem své nejlepší kámošky, zatímco její boyfriend je do ní stále zamilovaný a nechápe, proč se mu nevěnuje v poslední době. Krása, co? May ještě k tomu tak blbá, že se svý kámošce svěří. Řekne hrdě, že svýho Bena podvádí, jen jak si neřekne s kým. Kdo mi tady ještě někdo, kdo May fandí? OK, tady ukazuje kozy na večírku. Nakonec ale přijde karma a May strestá. Zjistí, že je těhotná. Jak na to její kámoška zareaguje? Dojde jí, že se věštkyně mýlila, ne asi, a jde vyšukat svým boyfriendovi mozek z hlavy, protože vlastně nemůže otěhotnět. May se zatím rozhodne svému Benovi říct, co se stalo. Ale oba si chtějí něco říct, ale May řekne, že řekne svou věc jako první. Jsem těhotná. No což Ben zareaguje. Jsem sterilní. Bože. Takže Mark Miller je teďka ještě línej vymýšlet vlastní vtipy, tak bude prostě používat už existující vtipy. Co bude dál? Přijde do hospody a tam bude růst Němec a žít. May je 17, je těhotná, podvádí svoji nejlepší kámošku, svého boyfrienda. Tak udělá asi jedinou rozumnou věc, kterou může v té situaci udělat. Okrade svoji nejlepší kámošku o všechny peníze, uteče do světa a začne bydlet v přívěsu nějakým smradechovým, který se jmenuje Pablo. Ne, to si nedělám srandu, tam fakt je. Já se nebudu divit, jenom řeknu, já to říkám. Hloupá, namyšlená. Tak jak to všechno skončí? May porodí, ale potom se potká se svojí kámoškou a ta udělá to, co by udělala asi každá nejlepší kámoška. Vrátí se ke svému boyfriendovi, co ji předtím podváděl, s tím, že mu odpustí, když ji přijme, ale s ním přijme i dítě, o kterém tvrdí, že je její. A May se zatím potká s Benem, usmíří se. Jo, pokud se ještě v těch křehkých vztazích orientujete, tak asi tušíte, kam tady ten komiks směřuje. V tomhle komiksu se měl ukázat velkolepý zvrat, že tetička May je ve skutečnosti matkou Petra Parkera. Nakonec ale s tím nápadem udělali to, co by každý rozumný člověk měl udělat s tím komiksem, spláchli ho do záchoda. Příšerný komiks, příšerný nápad, příšerné postavy, příšerné vtipy, celkově příšerná věc. Tohle bylo komiksové peklo s Pavlem Švandou. Mějte se. Čau, vítám vás u novýho dílu Dobrý image a dneska si budeme povídat o sérii Black Magic. Série začala vycházet v říjnu 2015 a po 5 sešitech, které tvoří první story arc, se uložila k zimnímu spánku, ze kterého se bude provouzet teďka v červnu. Série píše Greg Rucka, což je komiksový veterán, který má na svém kontě už několik Eisnerů. Pokud náhodou nevíte, co je to Eisner, tak je to taková obdoba Oscaru nebo Grammy v komiksovém světě. V současné chvíli mu u Image vychází skvělá dystopická série Lazarus, anebo v únoru mu vyšla novinka The Old Guard. Ze starších věcí od Grega Rucky určitě nemůžeme vynechat Gotham Central, což je skvělá záležitost, kterou tvořil společně s Adam Brubakerem, a určitě za zmínku stojí i oživení postavy Batwoman v sérii Detective Comics ještě před eventem New 52. Vizuální stránku komiksu má na starosti australanka Nicola Scott, která v minulosti pracovala pro DC na sériích jako Birds of Prey, Earth 2 nebo Secret Six a v současnosti právě s Gregem Rakou pracuje na nejnovější řadě Wonder Woman. O čem vlastně série Black Magic je? Jak už je u Grega Rucky zvykem, tak i tahle série má hlavní hrdinku, její život není úplně jednoduchý. V tomto případě je to Rowan Black, která kromě toho, že detektivkou, je zároveň čarodějka. A náš příběh začíná ve chvíli, kdy Rowan je přivolán k situaci, kdy únosce drží rukojmí a jediný, s kým chce mluvit, je právě Rowan. A tím se spustí série událostí, ze kterých začne být patrné, že po Rowan někdo jde. A to nejen tak někdo, ale organizace, která loví čarodějky už stovky let. Jakožto detektiv začne Rowan případ vyšetřovat a zároveň se snaží utajit to, že je čarodějka. No a to si myslím, že k příběhu stačí, protože zbytek si určitě rádi přečtete sami. Síla série stojí na dobře a zajímavě napsaných postavách. Jak jsem říkal, Greg Rucka ženský hrdinky psát umí. Další silnou stránkou je skvělý budování toho světa a mytologie okolo ní. Jednotlivé sešity jsou doplněny o stoletý zápisky z deníků, o různý rodokmeny a spoustu dalších informací, které pomáhají ten svět tvořit, takže pokud jste takový ty hnidopichové, kteří chtějí vědět trošku víc o tom, kde se ten příběh odehrává, tak tohle je přesně to, co vás
nebo co vám Greg Rucka dokáže dát. Určitě nejde nevyzdvihnout do detailu propracovanou kresbu Nicoly Scott. Ta téměř výhradně používá jenom ostiny šedé barvy a v momentě, když už nějakou jinou barvu se rozhodne použít, tak je to proto, aby vypíchla nějaký konkrétní detail. A myslím si, že to funguje úplně skvěle. Já se přiznám, že jsem si ze začátku na tu kresbu nemohl úplně zvyknout a úplně mi to nešlo po dvou si, ale po čase jsem se na to zvykl. A myslím, že jaka můžu říct, že tahle ta její kresba perfektně podtrhuje tu noárovou atmosféru celého příběhu. Pokud si teda o Rowan a jejím příběhu chcete dozvědět víc, tak máte ideální příležitost. První knihou, která obsahuje prvních 5 sešitů, můžete koupit za $10, což je pohádková cena. A jak jsem říkal, tak v červnu vychází 6. číslo, kterým startuje druhý story arc. A jestli máte rádi dobrou detektivku a neurazí vás trošku toho nadpřirozená, tak Black Magic je pro vás ta správná volba. No a to je pro dnešní dobrou image úplně všechno a já se na vás budu těšit u příštího dílu. Nezapomeňte sledovat Instagram a zatím se mějte. Dark Horse Comics se nebojí žádného žánru, což je výhoda, protože jejich portfolio je tak velice rozmanitý a dneska se budeme povídat o detektivce. Ta detektivka se jmenuje Jack the Ripper a napsali a nakreslili ji dva Francouzi, François de Moix a Jean-Charles Papa. Teď si možná říkáte, že o Jackovi rozporovačovi toho bylo řečeno už hodně, ať už v rámci nejrůznějších filmů, nebo knížek, nebo komiksů, a že to téma je možná už trošku vytěžený. Myslím se, že to je docela dobrý argument, nicméně, jak je vidět, tak to téma neustále táhne, protože vlastně je to nejslavnější a možná i nejoblíbenější sériový vrah v našich dějinách, o kterém to aspoň víme. On vraždil prostitutky s takzvanou chirurgickou přesností, což tehdy to lidi samozřejmě fascinovalo, protože tehdy být chirurg to znamenalo ještě mnohem víc než dneska. A taky to znamenalo, že na své vraždy měl poměrně dost času a hlavně vybavení, což vlastně teda aspoň podle toho komiksu byl většinou to nahrané skalpel. A taky tam bylo zmíněno, že se vlastně nikdy neumazal od té krve těch svých obětí. No a každopádně tento komiks vlastně začíná tím, že nějaký náhodný člověk vyšplhá do hor, tam narazí na takovou opuštěnou chatu, chatrč, zapálí si oheň a najde tam mrtvolu, která třímá v rukou deník, jakoby jakousi zpověď. Zpověď, kterou napsal Frederick Eberlin, což byl vlastně hlavní vyšetřovatel toho případu Jack Rozparovač. No a to nebude žádný spoiler, pak se to fakt stane během prvních asi dvou stránek, tak v tohletom přiznání, v tohletom deníku je napsáno, že on je tím Jackem Rozparovačem. Což samozřejmě v tom čtenáři zbudí nějakou zvědavost a nějakou zájem o to, co se vlastně stalo. Nebo jak to v tom komiksu respektive jakoby za onačej, aby to tak bylo. V tom komiksu se objevují samozřejmě ty postavy, které jakoby reálné postavy, historické. Je tam jak tenhle vyšetřovatel, tak je tam i vůdce domobrany George Lusk, což je tam takový nevyloženě vůdce domobrany, ale je to člověk, který vedl naštvaný lidi proti Jacku Rozparovačovi, protože vlastně tehdy samozřejmě byla veliká panika. Protože když někdo někomu šáhne na prostitutky, tak je samozřejmě to citlivý téma. A on byl takovej ten jakoby hlas lidů, dostal běhal z pochodní po Londýně. Zároveň pomáhal a zároveň komplikoval práci těm vyšetřovatelům. To všechno je historicky daný, nebo teda návyky to tak píšou. Na tom komiksu je asi nejzásadnější ta kresba. Je tam neuvěřitelná vlastně ta atmosféra toho deštivého Londýna, což je takový kliše, ale fakt to funguje. Prostě bláto stříká od kolvozů, neustále prší, neustále je tma, všichni nosí takový ty pláště proti dešti. A do toho tam je to poměrně vážný téma, teda ne poměrně, ale fakt vážný téma. A jsou to skvělý scenérie, jak teda toho historického Londýna, tak vlastně těch vražd, že vždycky to místo činu vypadá velice impozantně a je to určitě největší dominanta toho komiksu. Může to znít monotónně, ale není, protože ten komiks střídá samozřejmě jak prostředí, tak nálady. Jsou tam takový ty jakože erotický momenty lehký, teda jsou tam akční pasáže, někdy až jakože trošku přitažený za vlasy. A je tam teda hodně dialogů, který mi občas přišli už takový zlouhavý. Ale ono to tak všechno jakoby dokresluje tu atmosféru té doby, protože samozřejmě všichni víme, jak to v roce 1888 vypadalo, takže to je taková nostalgie, že jo. Co to na mě zklamalo hodně, tak bylo to finále, protože je asi úplně jasný, že
Když on řekl na začátku, že je teda Jack Rozporovač, tak čtenáři se v hlavě rozjede to, že není Jack Rozporovač. A pracujete s tou informací, jak to asi dá dopadne, aby on byl ten Jack Rozporovač. A to finálně osobně zklamalo, já ho teda samozřejmě nevyzradím, ale je to hodně takový, jako že ten komiks mi přijde, že to tím trošku pohřbilo. Jo, celou tu výpravu a celou tu atmosféru a všechno ostatní. Ale i přes to finále bych ten komiks doporučil už jenom z toho důvodu té kresby, která je fakt výborná a celkově té atmosféry, kterou ta kresba vlastně dokresluje. Takže toho finále se nebojte a zkuste to. Jack the Ripper. Jack the Ripper. Jack the Ripper. Jack the Ripper. Jack. Takže vítáme vás v pořadu Volejte ředitelům a začnu jako první ředitel. Hned máme několik oznámení. Hnedka několik zásadních oznámení. Za prvý, pokud se tento komisář nespozdí, tak by měl být týden, na jehož konci, složitý, poběží Svět knihy, což je pražská akce, knižní veletrh a samozřejmě nemůžeme na něm chybět, krev tam bude mít opět stánek se sekvojem. Tentokrát větší, tentokrát jsme si prostě dokonce myslím dvoj až trojnásobný, že máme obvykle. Je to, protože už se nám ty knížky na ten náš malý stánek nevyšly, takže to budeme mít tentokrát takový, ještě pořád nebudeme mít velikosti Albatrosu nebo prostě takových těch masivních, jako, ale už to pomalu začínáme dohánět, možná příští rok. A pokud všichni vás samozřejmě zveme, budeme se tam vyskytovat, budu se tam vyskytovat pravděpodobně já, nebo se tam bude vyskytovat Ludoplata, možná se mihne kolem i Petr Litoš. Já se mihnu určitě ve čtvrtek, v pátek a v sobotu, protože to máme různý ty programy, že jo? A na vidíš, čtvrtek jako... o 12 s Jirkou Procházkou v literárním sále, o komiksech obecně, že jo? V pátek od 14 s autory knížky o japonské vizuální kultuře, která teda ještě v tu chvíli nebude hotová, ale už se to chýlí. Budeme od 14 hodin v pátek v autorském sále debatovat, budou říkat hlavně různý špeky o tom, jak to s tou japonskou kulturou vizuální vypadá, co je tam zajímavého. Samozřejmě to bude hlavně o manze a anime, ale těch druhů vizuální kultury je víc. A dokonce ještě v sobotu, tak s partnerským nakladatelstvím Phantom Print od 10 ráno, tak budeme mít pořád o World of Warcraft, zaměřený hlavně na World of Warcraft kroniky a zase takový jakoby špeky, zajímavosti, vlastně bude, co tam jde najít. Protože bude se objevovat nová kniha vlastně ze kronik z Warcraftu. Přesně tak. No já budu ještě v neděli, asi dám ještě takový količko na víc. V neděli už asi nepůjdu, jako je to dobrá akce, všichni přijďte, ale jako ne, každý 4 dny za sebou, jako ne, už je. Ne, v neděli bude akce, to nesouvasí s krví, bude kolem kladiva na čaroděje, což je zase taková moje akce, tak s epochou, takže tam se budeme vyskytovat další lidé a budeme tam kstít nějaký ptákoviny kolem. A samozřejmě, pokud přijdete a ohlásíte se, jako že jste z komiksáře nebo jste viděli komiksář, tak dostanete na našem stánku 20% slevu. Aspoň takhle, aby jsme umotivovali. Heslo je Jirka Pavlovský je krásný a elegantní. Tak to nezapomeňte, za těch 20% to stojí. Počkej, to nemůžu říkat, protože říká každý tohle slovo, takže to, to je pravda. To by dává slevu každému. Ale jako, tak řekněte komiksář. Tak heslo je komiksář. Tak to byla první věc, co jsme vás chtěli pozvat. Druhá věc, tak to jsou asi chopty. Budeme mít potom v tom následujícím týdnu vlastně po světě knihy 23.5. budeme rozjíždět nějakou akci, kterou už jsme o ní mluvili několikrát. Bude to akce na Kickstarterovém českém serveru Startovač a víc toho neřeknu, ať malinko. Ne. Startovač. Ne, dobře, ne, startovač.cz. 23. Ne. odpoledne tam rozjedeme nějakou akci, ještě asi pustíme nějaké další informace do té doby, než se to spustí, ale tak můžete se těšit na nějaké oznámení, na nějaké překvapení a tak. Pak už to bude na vás. No a teď teda naše hlavní téma. Já a to je, co děláte 17. června?
17.6., aby to jsme trošku číselně taky, kdyby to 2017. Tak je 17, ano. Kdyby nás někdo sledoval, jako třeba jsme teďka jako archivní vysílání, víš, třeba teďka nás někdo sleduje v roce 2020. No mimozemštění jako teďka, no, jako takový skánce jako, prostě 3000. Tak pokud máte chuť na pořádnou porci komiksové zábavy všeho druhu, tak 17.6. bude tradiční Krvekon. Tradičně zase v klubu Cross a v přilehlých zahrádkách a před zahrádkách a podobně, jako vždycky. Tentokrát tam udělá ještě jako velkou takovou velkou plochu před sálem, kde jsou taky nějaký pódia, nevím, jestli je využijeme úplně všechny, ale myslím, že ten vnitřek Crossu už máme využitý totálně jako včetně půdy a sklepa, takže tam už se vlastně způsobem nic nevejdou. Vstupný tradiční, zadarmo, tradičně zadarmo, program pestrý, ano. Občerstvení chutné. Chutné i alkoholické, tak jako podle toho, jak si prostě... jako vždycky. Je tam několik barů, je tam prostě dá se snad jídlo. Je to fakt velmi přátelské prostředí. Poznamenal, ono možná teďka už je to takový, že by to stejně tak muselo podle zákona být, ale je to nekuřácký prostředí, takže i když sebou vezmete třeba děcka, tak zakouříno tam nebude a opět budeme mít dětský koutek, tam můžete na nějakou tu hoďku bezostyšně potomstvo odložit. Kde bude infikováno komiksem. Bude infikováno komiksem. A případně bude, se může vyzvednout. Bude si naživo zkoušet, jak se pracuje s bublinama a prostě jedeme tam zase ten už několika lety ověřený program. No a pro ty co je nezaujme dětský koutek, ne, abyste tam seděli všichni. Ale tak co bychom tak vypíchli z programu? No a bude tam... Kvíz, jako vždycky. Kvíz tam bude tam nejlepší komiksy minulého roku, samozřejmě shrnutí. Bude tam, což možná, když se na nás díváte, tak tam bude zajímavá akce pro vás. Bude tam setkání s tvůrci komiksáře. A to tím nemyslím nás, ale tím myslím jako prostě i další přispěvatele. Takže no. Můžete říct, co se vám líbí, co se vám nelíbí, co byste chtěli. Můžete s nimi dokonce i polemizovat, ale budete v převaze, takže můžete říct i pravdu. A co tam ještě bude? No, chystají se třeba o Image, tam by měl být pořád, měl by tam být horu v komiksu. Rádi bychom tam samozřejmě byli stolní hry, tentokrát jsme se dohodli s další firmou, potom dáme to víc. Bude tam samozřejmě velký prodej, budou tam komiksové novinky, které bude mít v prodeji přímo na Krvekon. Tak od krve bude hambata. Ta od krve bude hambata, takže tam můžete rovnou, prosím vás, nemasturbujte přímo tam, jako nechte se doma. Jako, nebo je tam hodně toalet, takže tam se dá jako odskočit si někam a doopravdy jako zadržte to, jako, prosím vás. A bude tam jako vlastně těch novinek bude docela dost. Budou tam vydavatelský panel, což zajímá hodně, že tam přijdou vlastně vydavatelé, včetně jako by samozřejmě nás, my tam budeme vlastní panel, ve své sobci, ale jinak tam bude Comics Centrum, bude tam Paseka, tuším, Argo tam přijde vlastně. Zveme prostě, kdo vydává komiksy, toho zveme a tak uvidíme, kdo další. Kdo všecko tohle přijde. Tohle jsou ty, co v dnešnímu dni potvrzovali, že tam budou. Takže řeknu, co se dozvíte, jako jaké jsou plány. Jo. Já bych možná ještě řekl jednu věc, a to je víc. Petr Kopli jako obvykle tam bude kreslit, dělal se sbírku na charitu, kdy prostě kreslí za nějakou miniaturní částku portréty a veškerý výdělek z toho jde na charitativní účely. Prostě na teďka přiznám se, že netuším, je to pro péče o staré lidi, ale jako už myslím si, že jo. Nevím, že to. Ale ještě zbuntoval další kreslíře, že tentokrát by neměl kreslit sám, ale že by mělo malovat, až je scháníme další, že by mělo víc tvůrců. A takže možná to bude moc vyber, od koho chcete chtít portrét, jako jo. Nebo si ho pořiďte od všech a uvidíte. Může porovnávat galerii, takovou tam vlastně. Takovou galerii prostě. Jak vypadám, jako. Pět malířů mě namaloval a pořád jsem hnusnej. No, to je takový lákavý. Dobře. To je krásný pen, jako. To, teď, to, jako. To, se, to teda ty staroušky vyberou peněz s takovouhle reklamou, ty. Je. Dobře, omlouvám se, prostě to. No, jinak bude tam samozřejmě dražba, kde se budete moc dražit o originální kresby. Vyhlášení fabuly rasy. Vyhlášení fabuly rasy. Rasy tak úplně... Nejlepší komiksový soutěže, protože tam o vítězích nehlasuje nějaká odborná porota, ale právě čtenáři. Což doufám, že už jste hlasovali teda zase. Kdo nehlasoval, tak je ostuda, ať to rychle dožene.
A já se koukám, co tam máme kvíz. Ale už je vyhlášený druhý kolo, mimochodem, ještě ne, vi? Ještě ne. Tak no, tak ještě toho... můžete stihnout první kolo. Ale už by se mělo to začít pořádně pracovat, no, už je to, už to, už může se. A koukám, dražba, vydavatelské panely, manga blog samozřejmě tam bývá jako každý rok. Přesně tak, bude tam autor pražského Amoretu, vlastně knížky, kterou připravuje Argo, takže tam bude přímo autogramiáda. Tam může být autogramiáda, bude tam jedna z kreslířek, jinak to kreslilo spousta lidí, bylo to hlavně k vidění na webu, tak to tam budou představovat. A já si myslím, program zase jako v nějakou chvíli se rozjede krvekonská stránka, že jo, což oznámíme. Možná rubrika v tu chvíli je, už bychom na ní to oznámíme přes svý kanály, takže tam budete mít program, který je už teďka hodně bohatý a ještě se trošičku bude dopilovávat, doplňovat a tak dále. Takže já doufám, že po tomhle našem proslovu už prostě víte, co budete dělat 17. června 2017. Budete v Jankovcoví v Krosu s náma. To je hezké. Že? Těšíme se na vás. Těšíme se. Vítám vás u dalšího dílu Jorského světa akčních figurek. Tentokrát se podíváme na firmu Funko Pop, neboli jenom Funko, která vznikla v roce 1998 se záměrem vyrábět klasicky stylizované jednoduché figurky. A upřímně asi se jí to povedlo, protože její Pop vinyl figurky jsou profláklé po celém světě. Vy je můžete znát pod názvem třeba Popíci. Jsou to postavičky s velkou hlavou, některé ji mají na pružince, aby se jim kinklala, a jsou dosti stylizované. Tyto figurky víceméně vyštípaly Bubblehead postavičky, které tady byly přední, ty byly o něco větší, taky měly vlastně bimbací hlavičky, ale Funko to vyhrálo na celé čáře díky tomu hezkému designu, té stylizaci. Další věcí samozřejmě, co tato firma má, jsou i akční figurky, též takového zjednodušeného klasického ražení, například postavičky ze Suicide Squad, které jsou zjednodušené, nemají tolik kloubů, ale stále je to poměrně kvalitní práce. Dále tu máme například plyšáky, které Funko vyrábí. Samozřejmě též, jako všechny produkty, je tady nějaká ta stylizace, je to takové roztomiloučké, chibi, stejně jako další produkty. Ale vrátíme se hlavně k těm popíkům, jelikož Funko, nebudem si nalhávat, se prosadilo a profláklo díky tomuhle. Je to hlavně díky tomu, že má tolik licencí, práva na tolik licencí. Nevím, jak to dělají, ale opravdu, ať si vzpomínáte na jakýkoliv film, hru, seriál, komiks, cokoliv, tak Funko z toho vyrábí popíky. A to šíleně obří rychlostí. Film jde teprve do kin nebo je v kinech a už se pomalu dají sehnat z něho popíci ve světě. Což je úžasná věc, na tom podle mě Funko výborně vydělává, protože člověk jde z kina, líbilo se mu to a chce honem něco z toho filmu. A upřímně většinou to tak rychle nejde. Hlavně ty sběratelské kvalitní figurky. Ty vyjdou třeba až pár měsíců po filmu, u těch velkých firm jako Hot Toys třeba až rok a půl po filmu. Tak když člověk něco chce rychle, nechce do toho tolik investovat, koupí Pop vinyl figurku od Funka. A že těch charakterů mají k výběru hromady a na Comic-Conech samozřejmě též mají různé exkluzivky, nebo i dokonce ty postavičky jsou některých větších tvarů, o něco větších, snaží se to třeba dělat jako exkluzivku, nebo aby to sedělo trošku velikostně k těm ostatním, takže například dejme tomu nějaký drak ze hry o trůny je o něco větší než klasická Pop vinyl figurka. Popravdě, pokud vejdete do jakéhokoliv komiksového obchodu v dnešní době, uvidíte tam Funko postavičky. Jsou sběratelé, kteří se opravdu zaměřují na sbírání těchto figurek a jelikož jsou jich tisíce, asi stejně jako počet licencí, které vlastní Funko, tak je to úplná šílenost se v dnešní době pustit do něčeho takového a sbírat to. Protože
pak si podle mě za chvilku můžete už otevřít muzeum s Funko postavičkami, protože opravdu se vyrábějí jak na běžícím páse. Samozřejmě má to i nějaké ty mínusy, ty vedlejší efekty, a to je to, že kolikrát ty postavičky jsou někdy trochu odfláklé, co se týče barvení. Pravděpodobně, aby Funko to všechno stíhalo vydat, tak tam funguje menší quality control. Takže hlavně ty starší figurky jsou však špatně nabarvené, něco jim ujalo, někde nějaký cák, nějaká kapička, anebo naopak je to někde odřené. Takže pokud si máte možnost vybrat, vidět ji v ruce tu figurku, tak si opravdu vybírejte pečlivě, abyste nedostali nějaký poškozený kus. Myslím si, že Funko tady ještě nějakou dlouhou dobu vydrží, jelikož nehrozí, že by jejich produkty zmizely z obchodu, anebo že by si fanoušci přestali popíky kupovat, jelikož o tyhle ty produkty je stále velký zájem a poptávka. Pro dnešek by to bylo ode mě vše a těším se na vás u dalšího videa. Všetkým zamestnancom hlásím, že sa pripravte na odpalovacie rampy na vypustenie rakiet, onako ako si to náš šéf prial. Vypúšťam ich o 3, 2, 1, teraz. Ako to, že vybuchli vo vzduchu? Zožente mi pera, kým tu nebude, ja si dám pauzu, lebo už ma dneska seriete. Už ma seriete. Končím. Á, vítajte. Zastihli ste ma pri práci. Takže, keďže mám chvíľu voľno a mám mikrofón, môžem vám porozprávať niečo, na čom sme sa už dávno dohodli, a o tom, že čo je to superhrdinský žáner. Prečo som sa vydal na túto Odiseu, asi tušíte, lebo superhrdinov máme aj vo filme, aj v iných médiách. A tým pádom nemôžeme hovoriť len o komikse ako superhrdinoch, ale musíme rozšíriť definíciu superhrdinského žánru na niečo širšie. Hovorili sme si, že neexistuje komiksový žáner, lebo to zahŕňa aj estetiku komiksových okienok do seba, takže až aj existuje, tak má veľmi málo kúskov a patria medzi ne filmy Zacka Snydera a Sin City. Hovorili sme si čosi o tom, ako že základom superhrdinského žánru je superhrdina, teda minule sme si vysvetlili, čo obnáša superhrdina. Má nejaké svoje gadžety, má svoje elastiáky, má svoj znak, má svoj kostým, má super schopnosti a vznikol na stránkach komiksu, a teraz si to všetko spojíme a rozšírime, čo je to vlastne ten superhrdinský žáner. Superhrdinský žáner sa totiž zrodil... Počkať... Čo tam robíš? Pošlite mi Fera sem, kurňa, a doneste mi kávu. Nemám žiadnu. Superhrdinský žáner vznikol v literatúre sci-fi začiatkom 20. storočia, keď boli populárne také tie príbehy o šialných vedcoch. S nimi sme sa stretávali v gotickej literatúre, napríklad pri Frankensteinovi, ktorý bol presne taký šialený vedec, ktorý vytvoril monštrum. To potom neskôr prevzala pulpová literatúra, ktorá vytvorila taký ten prototyp tých vedcov, ktorí chcú podať hranice ľudstva ďalej, a nielen vedcov, ale aj dobrodruhov, proste takých tých nadľudí, lebo pre druhou svetovou tá filozofia Nietzscheho o nadčloveku bola ešte relatívne v móde a nikto ju nepovažoval za takú zvrhlú, ako to s ňou neskôr urobili nacisti, ktorí ju fakt zvrátili v tej svojej árijskej rase. Z toho vznikol aj prototyp superhrdinu, lebo ako vieme, Superman sa u Siegela a toho jeho druhého kolegu, na ktorého meno si teraz nespomeniem, preto svieti na obrazovke, zrodil v mysli ako proste dokonalý človek, ktorého sa nedá zastreliť, ktorý je rýchlejší ako bullet náboj, ktorý vie lietať, teda tedy nevedel, tedy len skákal, ale proste predstavoval takú tú ideu na človeka, ale otočenú proti nacistom. Zároveň si tým riešili svoje komplexy zo straty rodičov. Prečo proti nacistom? Lebo oni boli Židia, takže logické, že v tom období. Takže tam v pulpovej literatúre majú korene superhrdinovia, tým pádom superhrdinský žáner, lebo preberá vlastne všetko, čím sa pulpová literatúra zaoberala. Primárne sci-fi, vidíme to na tom prototypnom superhrdinovi Supermanovi, že je mimozemšťan a rieši sci-fi témy, ale prevzali aj detektívky, to urobil Batman, prevzali dobrodružnú literatúru, prevzali proste všetko, preto dneska v superhrdinskom žánri nájdeme mix všetkého možného, mágie, Avengerov, mimozemšťanov, detektívky, proste všetko tam je. A tým pádom sa ten žáner vlastne vyznačuje akousi eklektickosťou, to znamená, že je postmoderne poskladaný z rôznych prvkov, ktoré na prvý pohľad spolu ani nepatria dokopy.
Druhá jeho základná vlastnosť je samozrejme prítomnosť superhrdinu. Tretia jeho základná vlastnosť je, že primárne vzniká na stránkach komiksov, tých zošitových, a neskôr sa preberá do iného média. Ďalšia jeho vlastnosť je tým, že preberá Campbellovský mýtus, to znamená, že má nejakú pevnú štruktúru, kde máme nulu, ktorý sa stáva hrdinom cez rôzne skúšky, kde má svoj love interest. Ale druhou takou základnou vlastnosťou, nie druhou, to je už štvrtou. Neviem rátať, keď som opitý. A nemám svoju kávu. Kde je moja káva? Tou ďalšou vlastnosťou, ktorou sa vyznačuje komiks a ktorá sa do tých filmov ešte až tak nepretavila, aj keď MCU má tomu veľmi dobre nabehnuté, je, že prebral isté prvky soap opery, teda po našom telenoveli. Funguje to na tom, že je to v podstate nekonečný seriál alebo veľmi dlhý seriál, kde máme veľa postav a tým pádom vzťahy bývajú komplikované a aby si to udržalo starých čitateľov, tak tie vzťahy musíme aj meniť a rôzne zamotávať, aby to prilákalo nových čitateľov. A tým pádom sa veľké vydavateľstvá komiksov vždy dostanú do bodu, kedy to musia reštartovať, lebo je v tom absolútny chaos. Samozrejme, tieto vlastnosti sa lepšie pretavovajú do seriálov. Skvele to predvietol napríklad seriál Buffy, ktorý síce nečerpá z komiksov, a už som tu Buffy párkrát spomínal, v tomto je vidno, ako ju mám rád. No, ale Buffy mala tak viacej sérií, mala prvky superhrdinstva, nemala síce pevne daný kostým, ale mala svoje gadžety, bola v podstate nadčlovek, bojovala proti iným nadčlovekom, tiež sa tam dosť riešili vzťahy, dostalo to svoj spin-off a keď to vlastne oficiálne v televízii skončilo, tak teraz Buffy pokračuje na stránkach komiksu a už beží asi 10. alebo 11. séria v podstate, pričom tých prvých 7 je tých televíznych. No, ale táto vlastnosť tejto soap opereckosti sa nám už pretavuje aj do filmov. MCU začína byť tiež mať hromadu postav a začína to vyzerať na nekonečný filmový seriál. Čomu sme niektorí radi a niektorí zároveň tomu radi nie sme. Z rôznych dôvodov, napríklad z tých, že tie filmy sú o tom istom. Kde sú tie krásne časy, keď boli každý iný? No, aby sme si to na dnes zhrnuli. Takže, superhrdinský žáner tu existuje, není to to isté, čo komiksový žáner, lebo nepreberá úplne takú tú vizuálnu estetiku komiksov, ono to ani tak nejde, aj keď film je veľmi podobné médium ako komiks, ale nie vždy sa to dá, hlavne kvôli napríklad časovosti, ktorú sme si už párkrát spomínali. Ten superhrdinský žáner má tieto podmienky. Je v ňom superhrdina, vychádza z brakovej literatúry, prevažne zo sci-fi, ale preberá si prvky všetkých možných a tým pádom je takou postmodernou skladačkou všetkých štýlov a žánrov, ktoré predtým existovali v literatúre. Superhrdina prechádza hrdinskú cestu a samozrejme, keďže ide o dlhotrvajúci alebo nekonečný seriál, tak máme tam taký nádych telenovely, čo sa týka vzťahov. No, toto bolo mudrovanie, ukončili sme nejaký obširnejší celok, ktorý som chcel ukončiť. Moja káva stále nedošla a asi výbuch v hangári raket spôsobil, že sa nám pokazil kávomat, to sa už stáva. A ja sa teraz vrátim naspäť do práce, lebo to musím zmanéžovať. Jeffino to totiž sám nezvláda manažovať, hlavne nie za zvukárskym pultom. Ja som bol Ďuri, toto bolo mudrovanie a po mne nasleduje ďalší blok. No ľudia, som späť, podajte hlásenia o škodách. Ešte než začneme, tak tu mám dve správy. Jednu dobrou a jednu špatnou. Začnu tou dobrou. Sobota ráno bude mít na Krvekonu speciál. Ten speciál bude zvláštní v tom, že bude delší než klasická epizoda. Nevím ještě na jak dlouho vyjde, ale chtěl bych, aby měl něco do hodiny. A to nejzásadnější. Tenhle speciál se nikdy neobjeví na internetu. Chci vytvořit něco speciálního pro fanoušky, takovou odměnu za věrnost. Zároveň kromě promítání si budete moct koupit jeden ze tří plakátů, co dělali moji přátelé. Jeden dělal Mr. Freak a je to super odkaz na 90-kového Batmana. Druhý dělala Zuzana Martinková a je trochu uvolnější k interpretaci. Já mu říkám, schizofrenní ještěr již nevidí vymítání jako logické řešení jeho životních problémů. A nakonec Petr Koppel a jeho suprový samuraj Jack. Všechny tyhle plakáty si budete moct koupit na Krvekonu a všechny peníze, které z něj vytěžíme, půjdou na charitativní účely. Momentálně řešíme velikost plakátu, rozhodujeme se mezi velikostí A2 a A3, takže budeme moc rádi, co byste raději. Jestli dražší a větší plakát, nebo menší a levnější. A teď k té smutné zprávě. Krvekonová sobota ráno bude ta poslední.
Není potřeba být smutný, ukázali jsme si spoustu věcí a já jsem za to neskutečně rád. Stejně jako za ty super reakce, které za sobotu ráno dostávám. Ale ještě než odejdu, tak mám pár překvapení v rukávu. Většinu z nich ukážu na Krvekonu, ale jedno už tady. Když odejít, tak pořádně. Dnes si dáme můj nejulíbenější animák. Když jsem tenhle díl připravoval, tak jsem přemýšlel, jak ho pojmout. Celý díl bych mohl mluvit o motivaci postav, struktuře epizod, výběru herců, vizuálním zpracování, symbolismu a nebo o hře s divákem a celkově narraci. Spoustu toho o tematické struktuře a motivaci hlavního hrdiny řekl už Jared z kanálu Vicecrack. Takže pokud toho o Bojackovi po tomhle videu budete chtít vědět ještě víc, tak si ho určitě puste. Ale bacha na spoilery. Bojacka vytvořila designérka Lisa Henwald a scénárista Ralph Bob Waksberg, který Lize od střední školy sliboval, že jí napíše seriál o mluvícím koni, protože ona je vždycky strašně ráda kreslila. Před Bojackem byl její nejznámější projekt asi komiks Moose Fingers, který psala, když žila v New Yorku a trpěla agorafobií. Je o deprimované losici, která stále jen modeluje prsty z hlíny. Neví proč, ale v jejím životě nic moc nedává smysl, tak proč nemodelovat prsty z hlíny. Ale postupem času z nich přestane mít radost. Začnou jí připadat slabé a jen jako kusy hlíny. Její přítelí pak řekne, že je jedno, jak se jí zdají. Důležité je, že existují. Tenhle motiv ztracení a hledání sama sebe je pak základním motivem právě Bojacka. Bojack Horseman je na první pohled seriál o koni, který byl v 90. letech seriálová hvězda. Je mu přes 40 a pasivně se snaží o comeback. Vše se ale změní, když si uvědomí, že slíbil napsat autobiografii. A do jeho sociální bubliny plné alkoholu a sexu vstupuje novinářka Diane, která jí má napsat. Ta samá dívka mimochodem chodí taky s jeho největším konkurentem. Vzniká tu takový milostný trojuhelník, ale pozor. Bojack sice začíná jako klasický sitcom, kde máme asertivního hrdinu, který je zábavný v tom, že je vlastně loser a vyhaslá hvězda a nás baví sledovat jeho různé přešlapy, ale někde v půlce první řady se cosi mění a seriál radikálně stemní. Bojack si uvědomí, že on není člověk, kterým chce být a klade si otázku, jestli už je pozdě, aby se z něj stal dobrý člověk. Seriál je od té doby hlavně silně černohumorná a smutná cesta k tomu stát se lepším člověkem. Tahle změna žánru je fakt veliká a vznikla kvůli ní dokonce kauza, kde poměrně velký americký časopis zrecenzoval Bojacka jako průměr. Následně vyšlo najevo, že recenzent viděl jen prvních 5 dílů a ten samý časopis Bojacka později označil jako jeden z nejlepších seriálů roku. Bojack žije ve světě, kde spolu žijí lidi a zvířata. Z toho vzniká spousta výborných vtipů, často vizuálních, které dělá designové oddělení nezávisle na scénáři a dá je někam do pozadí a scénáristé se to dozví, až když vidí finální verzi epizody. Je tu třeba scéna, kde si muž objednává steak a kráva, která ho obsluhuje, ho pohledem odsuzuje. Ač design stojí na artu Lizy Henwald, tak se dost posunul. Na rozdíl od jejich jasnějších barev tu máme jemnější paletu. Přičemž tuška zůstala a my díky tomu poznáváme, že je to její art. Věc, kterou mám na Bojackovi asi nejradši, je rozmach epizod. Seriál začíná klasickou strukturou 20-minutového sitcomu. Objeví se problém, ten se řeší a v posledních dvou scénách se vyřeší. Ale postupem času se tenhle formát komplikuje a úmyslně narušuje. Což trochu souvisí i s tou změnou žánru. Ku příkladu se hlavní příběhová linka přesune do pozadí kvůli Bojackovým problémům s drogami a celá epizoda je jen 20-minutový drogový trip, který vede k nepříjemnému vystřízlivění. Nebo epizody, které se odehrávají v reálném čase. Jedna třeba během vysílání televizního pořadu a jiná při schůzce v restauraci. Nebo epizoda, která je rozdělena do 4 linií, kde jsou 4 páry během jednoho večera nuceni se konfrontovat s nastavením svého milostného vztahu. Vrcholem všeho je úžasná epizoda Ryba na suchu, která se celá odehrává ve filmovém festivalu v podmorském městě, které je tak trochu paralela k Japonsku. Ano, připomíná Ztraceno v překladu a je téměř celá beze slov. Navíc v tomhle seriálu každá akce vede k reakci. V klasickém sitcomu se postavy nepoučí, nic se nezmění, ale tady se s každým dílem svět vyvíjí, mění. Přestože postavy prožívají neskutečně absurdní situace.
Manažerka Bouděka má třeba pocit, že jí ujíždí vlak a cítí se stará. Začne teda chodit se starším mužem, kterého náhodou potká v baru. Ale ve skutečnosti to není muž, ale tři děti ve velkém kabátu, což vědí všichni kromě ní. A o tom je vlastně Bojack Horseman. Je to seriál, který je vtipný, chytrý, vizuálně podmanivý, ale zároveň scénaristicky neskutečně silný a bolestivý. Nebojí se deprese. Cesta k tomu být lepším člověkem je trnitá. A nikdo vlastně neví, jestli vůbec jde správně. Jediné, co zbývá, je zkoušet jít dál. Možná, pokud půjdete dost dlouho, tak to bude méně bolet. Možná, že za vaši špatnou cestu můžou vaši rodiče a svět, který vám nikdy nedal možnost. A nebo ta děsivější varianta. Možná za to všechno můžete vy. Vždyť jen vy znáte otěže vlastního života. Vždyť jen vy je držíte a vy sami musíte nejlíp vědět, kterých se pustit. Možná, když se pořádně podíváte, tak zjistíte, že ty otěže jsou jen prsty z hlíny. A možná nakonec nejsou tak hrozný. Já jsem Honza Podněšil a děkuju za pozornost. Takže tím, že mě vidíte, tak jste dokoukali tenhle komiksář až na úplný konec. Všichni neměli to štěstí. Pokračujeme v Kimově selekci a já tu sedím sám, takže příště se uvidíme u 14. Pokračování, teda doufám, že tu budu aspoň já.